Co dělají vaše děti ve svém volném čase? Také zamrzají u internetu. Už 45 let připravují naši zapálení vedoucí mládeže zajímavý program pro děti a dorost v rámci hry Plamen. S kroužky mladých hasičů se můžete setkat ve většině obcí České republiky. Přijímáme chlapce i děvčata od 3 let a ani mírný handicap není pro nás překážkou. U dětí rozvíjíme všestranné pohybové, sportovní, vědomostní, ale i týmové dovednosti, které je jistě připraví na život v reálném světě. Mimo jiné je vedeme k dobrovolnictví. Učíme je pomáhat lidem, poskytovat první pomoc a zlepšovat životní prostředí. Na letních soustředěních zdokonalí své tábornické schopnosti a naučí se být samostatnými. Když děvčata a chlapci dospějí, rádi je zařadíme do hasičské zásahové jednotky nebo mohou zkusit štěstí třeba v soutěži Miss Hasička a Hasič roku. Na nás se můžete spolehnout. Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska je organizace s dlouholetou tradicí. Přijďte mezi nás. Získáte nové kamarády a spoustu zajímavých zážitků. A nezapomeňte, že hasičina je koníček na celý život. Podrobnější informace získáte na www.dh.cz.